Antoněn proti boji ECB z Hudeckého klubu Libertas Ústí nad Labem. Výsledek Martina Pochmana s koněm Logik je 8 trestných bodů v základním parkouru a čas 59,44. Dalším startujícím bude František Stužinský a připraví se Jiří Beránek. Sledujeme rozeskakování. Marek Zeman proti boj ECB, jezdecký klub Liberta s Ústí nad Labem. Kam to jede? Mára, no. Klub číslo 6 do rozeskakování nepatří, bohužel. Mára. Jezdec je vyloučen pro skok mimo pořadí.